pátek 12. února hostil Sokol Králův dvůr ve svém stánku místní sokolovně Lokomotivu Vršovice Aquecon v zápase 18. kola extraligy mužů. Utkání slibovalo atraktivní podívanou, neboť oba týmy aspirují na přední příčky tabulky. V případě vítězství domácích by se Králův dvůr vyšvihnul na první místo před mistra republiky Ačko pražského El Niño. Slušně zaplněné hlediště očekávalo kvalitní stolní tenis, což aktéři obou celků naplnili. Formu měli všichni. Vždyť před týdnem Králův dvůr vyhrál na půdě robotu Mokré Lasce 6-3 a zvláště se v tomto střetnutí vytáhnul Jan Urbánek, přemožitel reprezentantů Jančaříka a Kleprlíka. Zatímco bojovné Vršovice ještě předtím sebrali Lascům body za remízu 5-5. Úvodní čtyřhra je vždy hodně důležitá pro pozdější celkový vývoj utkání a nejinak tomu bylo i nyní. Hosté Janásek s Hořejším měli nespornou výhodu proti domácímu páru Štěpánek Urbánek s kombinací pravák-levák. Levák Miroslav Hořejší dost dlouho působil za stolem jako nejslabší článek deblu, ale bojovný Tomáš Janásek ho vyburcoval a postupně přebírali hosté iniciativu. Sice vyhráli až v pěti setech a velmi těsně, nicméně zaslouženě a položili důležitý bod na svou stranu. Hned první singl mezi Urbánkem a Janáskem se ukázal jako klíčový. 23-letý Urbánek našel formu v Lascích a ukazovalo se, že se již nehodlá smířit s rolí trojky v týmu Králova dvora. Proti němu však bojoval o 14 let starší Janásek, byť na pohybu za stolem to znát nebylo, přímo naopak. Tomáš je impulzivní hráč, obrovský bojovník s nezvyklým úderovým rejstříkem a mnoha momenty překvapení pro soupeře. Riskantní styl však není cizí ani Honzovi Urbánkovi, a tak se často za stolem ozývala velká střelba. Boj to byl naprosto vyrovnaný a rozhodovali maličkosti. Po posledním míčku pátého setu se radoval domácí borec a na tribuně si mohl zhluboka oddechnout i hlavní sponzor klubu Roman Rujdr. Ještě předtím si na vedlejším stole bez problému poradila domácí jednička Radek Košťál s trojkou Vršovic Petrem Sajbotem a Královák se dostal do vedení 2-1. Jenže Vršovice se nehodlali vzdát. Zvláště Mirek Hořejší, který nastoupil do utkání proti Davidu Štěpánkovi ve velké pohodě. Svou levačkou a zvláště podáním dělal domácímu hráči velké problémy. Ačkoliv po zákazu zakrývaného servisu již Hořejší ztratil svou největší zbraň, má ho nadále velmi kvalitní, pestrý a překvapivý pro soupeře. Snad proto po jeho výhře byli diváci na galerii, včetně Romana Rujdra, stále v napětí, jak zápas dopadne. Vynikající stolní tenis předvedli v další dvouře Košťál a Janásek. A opět byl smutným hrdinou hostující Janásek, který podlehl o dva roky mladšímu dvojnásobnému mistru republiky ve dvouře Košťálovi 2-3. Domácí se tak dostali opět do těsného vedení. Co to však bylo platné, když hosté měli ten den výborně disponovaného Hořejšího. Urbánek s ním sehrál výbornou partii. Dokázal se dobře vyrovnat s příjmem podání a držel s ním krok ve výměnách. Navrch měl vždy ten borec, který dokázal soupeře dostat od stolu. Naděje hostů stále žila a funkcionáři Vršovic, manažer týmu Roman Kautský a předseda oddílu Martin Semrád mohli být optimističtí. Za stavu 3-3 šli na stůl dvojice Štěpánek Sajbot
a Košťál hořejší. V druhém případě dosud neporažení hráči. Rozhodující momenty tohoto střetnutí přišly ve třetím setu, v němž vedl hořejší již 10-4. Košťál začal hrát s vědomím takřka ztraceného setu uvolněně a ku podivu bodoval, zatímco soupeř kazil i lehké míče. Domácí hráč držel soupeře na backhandu a když udělal 8 míčků za sebou, ovlivnil tento fakt hořejšího psychiku a jistotu ve čtvrté sadě. Košťál vyhrál 3-1 a když další bod pro Králů dvůr přidal podle očekávání Štěpánek proti Sajbotovi, domácí odskočili před poslední sérií singlů na stav 5-3. Vršovickou naději ještě oživil Janásek, který porazil bez ztráty setu Štěpánka, jemuž se celkově toto utkání nevydařilo. Vítězný bod domácích ovšem zařídil Urbánek proti Sajbotovi a to znamenalo, že Sokol Králův dvůr se poprvé v historii dostal na první místo extraligové tabulky s náskokem 3 bodů. Byť El Niño mělo o zápas méně. V neděli totiž na stejném místě bojovali o čelo soutěže právě tyto týmy. Tak Radku, co si myslíš, co rozhodlo o vašem těsném vítězství? Tak to je těžko říct, co rozhodlo. Já bych řekl, že tam bylo docela hodně zápasů, které rozhodly o našem vítězství. Dneska bych neřekl, že byl některý bod, že byl ten zlomový, ten nejdůležitější. Tím, že jsme prostě prohráli hned 4 ze začátku, tak jsme věděli, že to bude asi těžké, protože jak jsme s nima hráli v první půlce, tak nám prostě vyšlo úplně všechno a smetli jsme úplně lehce, ale až bych řekl, že to neodpovídalo jakoby ten výsledek té realitě, že vlastně jsou velmi dobří soupeři. Ty osobně si dělal 3 body, nicméně 2 utkání byly velmi těžké. No, tak bylo to dneska hodně, hodně těžké. Musím říct, že určitě mi přálo trošičku štěstíčka, jako s Tomášem Janáskem, tam to bylo úplně na doraz, na ty poslední balonky, takže tam jsem prostě měl já dneska více štěstí, bohužel pro Tomáše. A s tím Mírou Hořejším, to zase bylo o tom, že ze začátku to vypadalo, že to půjde jakoby lehce samo, najednou se to úplně otočilo a kdybych prohrál ten třetí set, tak už si myslím, že už by to bylo těžké ten zápas otáčet. Přece jenom se ukázalo, že soupeř je lepší a i měl v koncovkách prostě více štěstí. Vyloženě se ukázalo, že tabulka nelže a to je všechno, co by se k tomu dal. Ty osobně si dělal 2 body a nebyl si daleko ke třetímu. Jak bys hodnotil svůj výkon? Tak měl jsem i docela štěstí v těch předcházejících zápasech, ale ku podivu jsem se rekoncítil dobře tento týden a říkal jsem si, že by to mohlo být zajímavé. Jestliže Tomášovi Janáskovi drží forma, tak bychom tady mohli předvést dobrý výkon. Bohužel ty koncovky Tomáše dneska zradily a já jsem na to jsem byl krátký, aby jsem dělal Košťála, třetí bod. Ukázal se, že právem je tam, kde je a je to pak pan hráč. Dostat se z této situace, opravdu gratuluju jemu. No ale ten třetí set v zápase s Radkem Košťálem, ten tě asi bude ještě nějakou dobu mrzet. Já si myslím, že nebude, protože není to playoff, kdyby to bylo playoff, tak je to něco jiného.